zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 7900 společnosti České dráhy ze směru Zdice, pravidelný příjezd 6 hodin 53 minuty, který dále pokračuje ve směru Protivín, bude na svém příjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zhoršených povětrnostních podmínek. Omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 7900 společnosti České dráhy ze směru Zdice, pravidelný příjezd 6 hodin 53 minuty, který dále pokračuje ve směru Protivín, bude na svém příjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu zhoršených povětrnostních podmínek. Jede osobní vlak. Jede na třetí koleji. Jede regionová. S 810. Modrou. Konec. 705. Vltava. A jedna stará souprava. Tadyhle je Regina na Rašice. Tadyhle je Regina z Rašic, kterou jsme tři. A tadyhle přijíždí Vltava dříve. Takže tamhle probíhá posun nákladňáku. A tady a dvě špagetky posunují s nákladňákem. Konec. Přijíždí rychlík s novýma vagonama, rychlík Vltava 700, myslím, že 18, ano, 18, Vltava dříve Konopiště, ten Vltava, ale je to i starý Bčko. Jednou týden by to bylo 817. 18. 817. Ne, 17 jezdí na Budějce. Já jsem tam viděl 817. Ne, 18, mlč. Konec. Takže tenhle vlak odjíždí. A odjíždí to rychlík. A je to rychlík 722. Aha. Jo, je to 22 vlastně. Já jsem si to spletl s tím pozdějším za 2 hodiny. Takže ne, takže je to rychlík 722. Vltava dříve Jan Žižka, ale teď je to Vltava už. Já jsem si to spletl 2 hodiny. Takže, ale my už tak budeme líčit, protože jsem slyšel eso, jak houklo, tedy jak písklo. A už pojedem za chvíli. Už jedeme. Odjíždíme z Tábora. Thank you.
Yes. No máš, hele, to... Mám pravdu, víš? No tak jsem měl pravdu. Ale až potom, já jsem si to spletl o 2 hodiny. To je ta červená mašinka. Ale já ne, tak to si slepej. To bylo vlastně, to bylo nějaké číslování vagónů, ale... No to bylo, no právě. Tak já to vím snad být, takže my odjíždíme z tábora. 720, 725. No, ale to je jistý, když někdo žou. Některý kaž. No jo. Tak mlč, musím teď, takže... Tak jedeme z tábora do Veselnora do Žlíc. Za chvilku by tady měla projít kolem nás parní mašiny. Není. Takže pojede tady tu. A nebo ji potkáme až ve Veselí. Jedeme přes most. Jsou 2 možnosti. Buď ve Veselí, až ji potkáme, anebo na trati. A ta Rožka jede až do Prahy, nebo ne? Já nevím. Vůbec jsem tam byl. Já to ani nevím. Nic jsem nezjišťoval, nic jsem nevím. A na internetu ani ne, to ani není. Vyzvěděl jsem se to odtávat. Tábor čápů v dvůr a on bude zase kamovat i tady, protože tam čekalo docela dost lidí. Ale už tam nic někdo stojí. No právě, takže on bude zastavovat i tady na ty zastávky. To asi natáčel tady. No, takže... Ticho, prosím, tak za chvilku pojede ta Bárušku. Ne, pojede. Pojede. Mlč, mlč. Takže za chvilku to dělá jec. Uvidíme. Nemá prýstup. Nemá. Uvidíme. Se Zimovo Ústí. Ticho. Tak. Jedem. Nevím, proč myslíme, že by už bylo, že by už bude bez. Já si to nemyslím. Jo, vlastně to bude ještě dostávka jen. Tady bude zastávka vlaková. Planá na Dlužnic. Stanici Planá na Dlužnici právě jsme. To je fakt možný, že ho chytneme až v Ústí. Nebo v Sezimách. Ticha. Se Sebovo Ústí už bylo. Teď je totiž Planá na Dlužnici. Tak sobě slaví. No tak sobě slaví.
Přeboží, tak. Takže za chvilku pojedeme z Plané nad Lužnicí. Do oči už pískala. Nebo ještě ne? A bychom měli za chvilku jít. Tak co? Už bysme měli, tak už pojedeme snad po chvilce. Už jedem. Odjíždíme z Plané nad Lužnicí. Jsme v Béčku. Na rychlíku 705 do Taba. Tam se krásně rozjíždí. Odjazd z Plané nad Lužnicí. A teď jdeme postavit trať. Meč. Potkáme ho, nebo ho potkáme až ve veselí. Od Soběslavy, nebo až ve veselí. A nebo ještě na trati. Kdo ví?
to je zastávka. Je to zastávka. Roudná. Či potkáme to bárošku s obysenami a nebo až moc. Nebo na teď. Jsou tři možnosti. Jiná čtvrtá možnost už není. Tři možnosti jsou až až. Ale já si myslím, že to na trati je nejméně pravděpodobný a že to bude spíš buď v sobě slovy nebo ve mysli. A zrovna prší. Začalo chcát. A či je docela dost. Tady ten úsek mezi Kladnou nad Rožnicí a Soběslaví je pořád starý, nevím, co s ním budou dělat, ale snad ho někde budou opravit. A bude za kolečku Soběslav. Soběslav v dešti. Kamer taky byl jeden. Tak. A my jedeme. A bude za chvíličku Soběslav. A přijíždíme do deštivé Soběslav. Bylo to 20 minut, nebylo 16 minut, když to do dny jedou. Tak a tady lepšíšíme do Soběslavy. Tady je nějaký náklad. Bez mašiny a my přijíždíme do Soběslavy. Lepší je.
Ne, on ten vlak je tam! Takže za chvilku přijede ta Báruška. Už to hlásili, proto jsem to dal ven. A mlčte. Tak. Za chvilku přijedu, už to hlásili. Za třetí kolej, že přijede. Tedy tam. Ona je tam. Hlavně, že hlásili na třetí. To mi nevadí. A my odjíždíme ze Soběslavy. Brejlovec. Takže teď pojede rychlík 705 dříve svět nově, je to Vltava. A teď odjíždí z Veselí na Dlužnici. Vltava odjíždí z Veselí na Dlužnici. Odjezd z Vltavy, odjezd Vltavy z Veselí na Dlužnici. Konec videa. Takže teď přijíždí tamhle nějaký vlak s SM rychlík 720 Vltava nebo jiný. Jo, 720 Vltava přijíždí. Čtyři vagóny. Nahoře směřuje. Konec. Takže tamhle odjíždí rychlík číslo 720 Vltava. Takže Vltava odjíždí z Veselí. Konec. Tak odjíždíme z Veselí na Dlužnici. Já. Na sobě ve vlaku číslo 83-04. Tak jo. S Veselí na Dlužnici odjíždí. No. Ano. Ano. To je. Ne, to ne. To ne. Jo, to jo. Ano, no jo. No. Ano, ano, dívali jsme se. Ano, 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 mají. No.
Ano. Takže teď pojede osobní vlak číslo 83-04. Plecháč modrý. 247-277, pobočka 2. BDSko a Bčko. Tady dle je odstavená Regina, odpočívá 914-146-6. V Jindřichově Hradci jsme. A tady hezký vánoční stromeček nakonec. Takže my odjíždíme s veselý Radlužnicí, mlč. Hydra, ale Quattro. A mlč. My jedeme z veselý nad Lužnicí a tady je Quattro do Českých Velenic. Quattro do Českých Velenic. Teď to zase začali jezdit Quattro. No a my odjíždíme z veselý nad Lužnicí. Pojedeme tunelem. Nepojedem, buď sticha. Tak. Ty budeš tam buď sticha. Tak mlčte. Ne. 810. Jo, 810. A tam jo, jsou a retro. Ne, to nejsou žehlé, to jsou nějaký neznam. Tak, to jsou prostě vagony nebo něco takového. Já to nevidím. Konec. Takže my přijíždíme do Českých Budějovic. Tak bude příjezd do Českých Budějic. Příjezd do ČB. Je zelený BDSko a BDTčko, zelený a dvoupatrák Bčko. Dvoupatrák. Takže tady jsou vagóny několik a my jdeme na první nástupiště, myslím, že jo, na první nástupiště, první kolej do stanice České Budějovice. A tamhle odjíždí zrovna ESO. Tak mlč. Ty mlč. A tamhle stojí osobák na Tábor a tamhle osobák na Linec. Hele, my jsme na první koleji. A jsme na první koleji, ne, ona bude mluvit. Takže teď tady odjíždí plecháč 242-281 pobočka 4. Odjíždí na posunu. Teď zastavuje skoro. Nevím proč, ale by se měla rozjet ještě. Tak a stojí ten plecháč, jo, protože tamhle přijíždí osobák GV Trajde Regio. A kvůli němu stojí ten plecháč. Jo, osobák GV Trajde Regio přijíždí do Českých Budějovic. A teď ten plecháč asi pojede dál. Aspoň si to myslíme. Jo, plecháč jede dál. Ten plecháč čekal, než přijede ten osobák. Takže a já končím video. Přijíždí vlak.
Express číslo 1544, který má zpoždění 5 minut. Můžeš tam na toho prosit? Jsem potom musí dát koho. Že jsem potom musí dát koho. Ano. Jsem potom přičej. Takže teď bude odjíždět Table Express 1544 Jižní Express. Odjíždí Express. Odjíždí Table Express do Prahy. Z Linzu do Prahy odjíždí Express číslo 1544. Konec videa. Takže pardon, my odjíždíme z Budějic. Bohužel jsem to zapl později, ale nevá. Tadyhle je Regio Padeter do osobní vlaku. A my odjíždíme z Českých Budějovic. Z krásně rozsvícených Budějic do tmy. Děsí. Děsíčku dáme mi hluboké. Tak. A to už nemá cenu, protože je tla. Konec. Takže odjíždí osobní vlak 7.15. Rychle je. Odjíždí v Písku. Z Písku 7.15. Z Písku. Konec videa.